Dobrá, no. Jo. Takže Linka zase potřebuje pitíčko. Tak, jo. Hej. Omlouvám se lidi. Jo. Tak a jdu udělat snídani. Tak, za chvilku se oblecu. Tak co dneska bude? Třeba wafle dneska budou. Tak, dalí. Takže tady jsou pevní wafle. Tady jsou druhý wafle. Tak a poslední wafle plamené. Tak to můžu schovat. Tak tady dám to mlíčko, to miminko. Tak. Teďka jaký pití budem mít? Tak třeba tohle. Tak. Hotové jídlo je hotové. Vyzbudit a u toho se oblecu. Tak nejdřív se oblecu. Tak. Vstávej. Je snídané? Jo, jsem udělala. Jdeme? Jo. Tak, hotovo, jdeme, tak, jdeme se nasnídat. Tak, tady, tak, snad vám to bude chutnat. To je dobrý, to se ty povedla. Jo, děkuji, díky. Tak už mlízko má hotový, to vypití. To je dobrý. Jo, to se ti hodně povedlo. Děkuji, teďka budu umít nádobí. Dobře. Tak. No. Tak. Zpátky mlízko. Dej ho někam, prosím. Dobře. Tak se asi budu hledat. A jo, vlastně oblíz. A za chvíli se budu oblíz. No, on zase zapomněl se oblíz. Znova. Tak. Tohle. Tohle ne. Tohle. A tohle. Je, to tam nepasí. Tak, jdu umít nádobí. Tak. Tak. Teďka už poslední. Tak. Hotovo. Tak. Já mluvám se. Tak. Nádobí je umytý. Tak. Hotovo. Tak.
zapomněl se oblíct. Jo, já vím. No já si jdu zatím dát kakao s lehaskou. Dobře. Pohlídat se miminka? Já tady jdu jen oblíct. Tak, jsem tu. Jdu se jistě oblíct. Tak a jdu zpátky. Tak už jsem. Tak já se sem jdu hlad. Dobře. Chceš kávu? Jo, děkuji. Mazec. A lidi, tahle to je holčička a to jmenuje se Sofínka, jo? Dobře, jdeme zpátky do příběhu. Jo, to bylo dobrý. Dobro to. Hodíš to? Jo. Tak. Nepojedem někam? Tak jo, já se jdu nachystat. Dobře, budu čekat. Ano. A vezmeme s sebou pití. Jo, dobře. Jdu se bavit. Vezmu pití. Tak. Vezmu kartu. Kdybychom náhodou svý něco nakoupit. A už jsem nachystaná. Tak. Tak já už jsem. Můžeme jít? Jo. Tak jdeme. Tak, půjdeme vlakem. Tak. Tak. Jdeme. Tak. Jsme tu. Tak. Je tu vlak, vlak už je tu. Tak je tak. Je. Tak. Tak, jsme tu. Tak jsme tu. Jsme tu. Jdeme. Tak, jsme zpátky. Znakou květinu? Ne, ani nepotřebuju. Tak dobře, jdeme. Tak jsme tu.
Tak, jdeme. Dobrý den, dobrý den. Tak, jdeme do druhého patra. To začíná, nechváte si sednout. Ale půjdem tady. Ha! Už to skončilo, jedem zpátky tam. No páni, to je tak bez nás? Nevím jako. No spíš veselý, jo. Tak, jdeme zpátky, půjdeme zpátky doma. Dobrý den, můžu jenom jedna? Ano. Dobře. Děkuji. Nemáte rád. Naschledanou. Tak. Jdeme. Já si jenom jsem toto. Nebo si to všichni rozdělíme. Dobře. No. Jdeme. Tak. A jedeme zpátky domů. Tak, jdeme zpátky dom. A miminko spínka. Tak dáme 10 nebo dáme spínkat? Dáme spínkat. Dobře. Tak, nebudu u ní. Dobře. Budem tady se sednem. Jo. Tak. Docela dobrý. Moc mě to nebaví. Tak. Tam tady je bomba. To je, no, ale... Tak jsme tady, jsme tu, jo. Tak, jdeme dom. Já už jsem unavená, jo, já taky. Tak, jdeme zpátky doma. Tak jsme doma. Se spítí? Vypadá, že já tak napiju. Tak a jdeme. Tak. Je něco, co asi tady, do té místnosti. Ne. Všechno pasí do druhého patra. Pak se budeme vyzprachovat. Jo. Já spíš vykoupat. Tak. Jsme tu. Miminko dáme hnedka spínkat. Tak. Na to cím budíka. Tak. Tady dám
mlíksko, tady to kartičku, tak. To bude hnedka spát. Jak se jde hnedka spát, já budu hnedka spát. Tak dobře. Já jdu se tu vyspechovat. Tak. Jdu se vyspechovat. Dám tu dneska takovou zelenou. Tak. Tak. Svízku. Tak. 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 Tak, hotovo. Vidíte, tady tohle je Asvělost, to miminko, jo? Tak, jdu víci, nebo ne, to je jedno. Tak, jdu si vyčistit zuby. Tak. Je. Tak. Vyčištěné zuby mám. Teďka jenom tady. Tak. Je. Tak. Tak, hotovo. Tak, vyhodím. Tak, jdu si umýt ruce. Mídlo. Tak, vezmu třeba dudrk, kdyby náhodou placelo. No tak. Tak a vezmu si sebou dudrk, to vždycky budu dávat na noc, dávat na večer. Tak, no, tak, tak to místo to bude tady. Tak, jdu spát. To bylo Plzně všechno, bylo je to 12:30 a ahoj.